prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 78 linky S3 dopravce České dráhy ze stanice Zdráv Alfango s příjezdem 19 hodin 13 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please, delay announcement. The Railjet train number 7H service EX3 operated by Cheskan Dahi from Das Hauptbahnhof arriving at 19:13 is delayed by 60 minutes. Delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 370 linky X. Dopravce České dráhy ze stanice Drah Alfango s příjezdem ve 21 hodin 11 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění